Nerov blázna, teď jsem ti ten lístek dál. Víc jste mi nedal. No dál, hele, tadyhle je. Volejte mě, štěpá. Švindlujete vždycky, když je nával. Ale sluší ti tady se čertí. Máš, ustřední si z mojeho. Tak střílí. A mě dej prezvuk, jo? No a je to. Čověče, tobě to trvá. Dobrý, snad nehoříme. Mož klobásy. Věruško, dovolíte se, druzi, já pospíchám, jo? Jedno kafičko. Ryša dělá kavalíra, co? A nemůže. Já bych taky dělal. Táta direktorem. Dostane tři dánu, co? Jen se nestarejte. Já si zarobím sám. Kdo všechno už tu kočíroval? No tak, majchr v provizi. To jsem neznal. A počkej, Hnídeka Samčák za kopečkama a pak ten zrzavej kádr, no. Pětroš na ministerstvu, Karkoška v base. Počítáš apoštoly? No já. A ten, no 7. od února. Já korito dostal, kamarád. Jaký korito? Vyfasovača Turiše na huntě, pěkně děkuju. Tež mu toho nezavidím. Tady se nedá nic kazit. Nahoře přeci vědí, co dělají, ne? Vedí a nevedí. Náhodou se trafím. Dilo si s Luďskou poradí. Jenomže uhlí kvůli němu nezměkne. A nám je to fuk. No jo. Brigádník kouká, aby si odkroutil svý a potom... Adie, Lucie. Tak zpívej. Když já nějak, pardon. Víš, poskoč domů, Čepka, nečekám, mám tu ještě robotu. Funus. Kopete to jako mátohy. Ty zahodíš i desítku. Ty vyšlo jim o to kopání při fotbale. Čumilové mají vždycky nejvíc rozumu. Jak to myslíš? Já říkám. To bylo slibu. Když se parta netrené, zarobíme normativ. V partě chybíš, to je fakt. Uměl ses vozvat, no. Sehnal si vozy, dřevo, hajcmany. I direktorskou židli. Tak na rovinu, Francku. Zajímá tě, kolik budu brát na ruku, nebo co? Ne. Mě zajímá, kolik na tu tvou šarži doplácím já. Za to já nemůžu, Francku. A neříkej, že se parta beze mě neobejde. Jestli ne, pak to byla špatná parta.